telefon na tomto na chodníku. Takže oni si řekli, že tady má někdo pojede v sobotu ráno. Asi. Tady jsou to vlastně také konce jak Hroznovka, ne? I když tam se jezdí víc. Ano, tady je konce. Když víš, že jsi vole z baráku, tak si musíš vole navigovat. Myslím, že jsem se dovinoval někomu. Hlavní je tam, ne? Asi.